V malebném prostředí zámeckého parku v Oldřišově bylo již dříve zbudováno dětské hřiště. V současné době k dětským prolézačkám přibyly i v uvozovkách prolézačky pro dospělé. Zdejší zámecký park v Oldřišově je místem, které občané vyhledávají hlavně z důvodu odpočinku, relaxace a jakousi sklidnění se. V letošním roce v těchto dnech tady probíhá zrovna montáž cvičící nebo fitness prvku i pro dospělé, to znamená pro občany od věku od 15 až, jak se říká, do 100 let. Trendem dnešní doby je sport a hlavně sport na čerstvém vzduchu. Místní zastupitelé se proto rozhodli toto svým občanům umožnit. Dodavatelem těchto fitness prvků je firma Colmex, která spolupracuje s nadačním titulem správného životního stylu. Takže v podstatě na tyto prvky byla poskytnuta z této nadace dotace až ve výši 50% pořizovacích nákladů, takže obec ze svého rozpočtu hradila náklady ve výši necelých 100 000 korun. Zbytek je hrazeno právě z této nadace. Nedaleko místního rybníka tak byly umístěny fitness stroje uspůsobené k venkovnímu použití a také místu, kde se nacházejí. Věřím, že se zase tady tyto prvky stanou místem, kde občané budou si moci odpočinout, zrelaxovat a i, jak se říká, fyzicky se posílit. Milovníci pohybu tak mohou děti nechat hrát si na dětském hřišti a sami si přitom zasportovat. Já věřím, že tady toto místo se stane oblíbeným místem pro mnohé návštěvníky, že budou bohatě využívat a chtěl bych jim popřát, ať skutečně tady najdou ten čas pro ten odpočinek, dobře si tady odpočinou a obnoví své fyzické i psychické síly. Z Oldřišova Lenka Racko.